Luky? Lukášku? Hele, Mikuláš tady asi byl. Koukej. Koukej, co je na tom okně. Luky, hele. Koukej. Co to tam je? A Mia taky. Co to je? Ne, já to nechci, to je tvoje. Mikuláš ti to asi přines. Tak si to vem. No, vem si to. To je tvoje. Asi jsi byl hodnej. Luky, vem si to. Koukni se dovnitř, co tam je. No, máš, vy? Luky, ukážeš mi, co tam máš? No, tak si to vem. Hele. Koukej, co tam je? Koukej. Co to tam je? A Mia chce taky. Ale Mia tady má taky. Mia. Jo. No to nejde ven. Je. A co ty tam máš? Tak už jsi to vyndal? Co tam je? Luky. No foťák ti nedám. Luky, hele. Tak já to vysypu, jo? Koukej. Koukej. Ha? Co to je? Co jsi dostal? Nějaký ňaminy? Ňám? Ňám, no. A co je tohle? Co to je? Luky, co to máš? Auto. No, ještě vysačku jsem nesundala. Auto, hele, a ono něco dělá, ale koukej. Hele. Hraje, vy? Koukej, hele. Luky, hraje auto? Je. Ty chceš ty ňaminy, viď? Ty máš největší radost z jídla. No, zmáčkni to. Luky. Tak já ti rozbalím tu ňaminu, jo? No, tak to zmáčkni. Ještě. No, musíš pořádně. Chceš tu ňaminu? Tu pochtičku? Tak jo. Auto, viď? Auto.
Tak ukáž, já ti to rozbalím.